Dobrý večer, vážení přátelé. Jak jistě všichni víte, dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět vojenský analytik pan Martin Koller. Pane Kollere, vítejte a přeji dobrý večer. Dobrý večer všem, jako vždy. Pane Kollere, já jsem vojenský laik a nikdy jsem se o vojenství zase až tak příliš nezajímal. Vysvětlete mi, prosím vás, jednu věc. Já jsem se dneska dočetl, že se v tom Mariupolu, v tom z toho Azovstalu, vzdalo prvních, já nevím, kolik těch příslušníků toho pluku Azov. Většinou to byli lidi zranění. Viděl jsem video, jak tam nakládají do těch vrtulníků a do toho ty zraněné. A rozpoutala se diskuze, co s těmi zajatými nebo vzdavšími se vojáky z toho Azovstalu to Rusko udělá. Já se vás ptám jako analytika vojenského odborníka. Platí na polovojenský, polosoukromý oddíl Ženevské konvence ve válce? A nebo to musí být pravidelná armáda? Nevím, jak to teďka je, proto se vás ptám. No, já nejsem vojenský právník, to především. Za druhý pluk Azov lze označit za bandu ozbrojenců, kteří sloužili za peníze ukrajinskému režimu. Proto to nejsou ukrajinští vojáci. Značná část z nich jsou cizinci, je třeba dodat navíc. Někteří dokonce z nich i Rusové, takže tam je to bezprecedentní. Ano, ano. To je první věc. Druhá věc, neexistuje vzdavší se voják, existuje zajatec. Je úplně jedno, jak byl zajat. Jestli se vzdal nebo nevzdal, to je úplně jedno. Jo, takže podle mého názoru za prvé tito vojáci nebo ozbrojenci, takhle, oni tam mohou být mezi nimi i vojáci ukrajinské armády. Na ty se plně vztahují mezinárodní právní dohody. Ti tam být mohou, to nelze vyloučit, pak jsou tam ukrajinští civilisté, to je stejný případ, tam je ochrana civilistů, je zaručena mezinárodními dohodami. No a pak jsou v podstatě ozbrojení civilisti de facto, teda, kteří navíc někteří nejsou ani ukrajinskými občany. No a ty jsou v úplně jiné pozici. A ptáme se, co tam dělali. Bojovali tam se zbraní v ruce, vraždili, zabíjeli, kradli, znásilňovali. Podle mého názoru je to banda teroristů a podle toho by se s nimi mělo zacházet. To znamená, že jak tam někteří spekulovali a ukrajinská strana taky o to, já nevím, zatím nepožádala, ale předpokládají, že se budou ty zajatci vyměňovat. Myslíte si, že by Rusové vyměňovali tyhle ty lidi, kteří mluví anglicky bez jakéhokoliv cizího přízvuku? Já teda říkám, nejsem zběhlý angličtinář, nerozumím tomu, ale od lidí, kteří to mají v uchu, tak tvrdili, že to je naprosto bez jakéhokoliv slovanského přízvuku. Takže to je předpoklad, že to jsou lidi, jejich mateřština je angličtina. No, to jsou Angličani, Američani, Kanaďani. To jsou všecko, jak říkám, to jsou teroristi ozbrojení. To jsou žoldáci, kteří tam přišli bojovat za peníze, kteří tam přišli v podstatě vraždit, loupit, znásilňovat. To tam dělali. Podle mého názoru tam není o čem. To nejsou ukrajinští vojáci. Na ně by se neměly vztahovat žádné právní normy z hlediska ochrany. No, tak uvidíme, jak to tam bude vypadat, protože... No, záleží na tom, co s nimi udělají Rusové v podstatě, no, to je na jejich libovůli a já jsem toho názoru, že je třeba použít exemplární trest z jednoho prostého důvodu, protože takovýto bandité se objevují po celém světě. To jsou profesionální vrazy, mnohdy psychopati, řekněme si to na rovinu, kteří se vyžívají v tom, že jezdí po světě a zabíjejí za peníze lidi. Podle mého názoru tuto bandu je třeba vymítit do posledního. No, ono takhle, oni těch soukromých armád je moc, pamatujeme na Blackwater. No, to je ale něco jiného. Blackwater není Azov. Blackwater je firma, která je registrovaná kdesi a může mít smlouvu s nějakou vládou, třeba že jim dělá osobní ochranu, nikoli vojáky, to je něco jiného. Blackwater je ochranka,
která třeba v Iráku zajišťovala komplet ochranu iráckých politiků, protože tamní síly nestály za nic. Je to registrovaná firma, jo, jsou to mercenéři, teda jak se říká, tam lze přihlédnout k tomu, že řekněme, to jsou smluvní vojáci, kteří jsou i pojištění a tak dále. Tam je to trošku jiný. Pluk Azov jsou evidentní vrazi mordýři, to nemá s Blackwaterem nic společného. A Wagnerová armáda? Jsou placení. Prosím? Wagnerová armáda? Wagnerová armáda, to je to samé, co Blackwater. Mimochodem, Blackwater už dávno neexistuje. Ano, já vím. Ono je to dneska akademie. Akademie, ano, jo. Ano. Ale jako Wagnerovci, to je to samé, co akademie. Mm-hmm. Jako, ale Azov, to je skutečně spolek banditů, placený z ciziny, nějakými Sorošovci, Švábovci, bůh ví jakými lotry, lichvodemokratickými. Takže tam je to skutečně o něčem jiném. To jsou teroristi, mezi nimi jsou nakonec i co pokud je známo, příslušníci Islámského státu, mm-hmm. kteří tam přijeli z Turecka. Takže jaké pak s nimi ohledy? Tady u nás v České republice platí zákony, že když tady chytli tehdy Skýna, který měl vytetovaný hákový kříž na ruce, tak dostal vězení na tvrdo, ale jak jsem teďka zjistil, tak ono to jaksi neplatí pro všechny. Já mám tady fotografii, mi to poslali nějací naši posluchači na mailu nějaké ukrajinské pokladní nějakém supermarketu, nevím jakém, to je jedno, v krátkém rukávě a na pravém předloktí má vytetováno kromě jiných znaků i klasický německý hákový kříž. Pane Kollere, jak je to možné, že se na tento symbol, který je zakázaný a u policie jsem viděl, když jsem byl na těch výsleších, že tam mají seznam vyvěšených zakázaných symbolů, ten háken kříž byl na prvním místě, jak to, že tato žena může u nás klidně pracovat a nic se jí neděje, zatímco českého člověka za to zavírají? No jak? Tak to je otázka toho, že policie České republiky nekoná tam, kde konat má. To kdyby šlo jenom o pitomý Hakenkreuz, ale můžeme se opět vrátit k tomu ilegálnímu transportu zbraní z Ukrajiny. Ano. To bych viděl do podstatně nebezpečněji a teď jsem dostal včera teda přesně řečeno informaci ze Slovenska, že tam už taky pochytali Ukrajinky, které vozily z Ukrajiny rozebrané kalašníkovi. Takže tady se skutečně dostáváme do situace, že policie zaspala a je to záležitost skutečně ministra vnitra, který se nestará o to, co se starat má. Hmm. Je to záležitost policejního prezidenta. A je to i záležitost těch zaměstnavatelů v tom hypermarketu. Ten hypermarket by měl dostat pokutu a tu dotyčnou okamžitě propustit. A měla by být stíhána za to, že tady předvádí nebo dokonce preferuje jakýmsi způsobem nacistické symboly. Jak to, že to v tom hypermarketu nikdo neví? Tam není nějaký ředitel, nějaký vedoucí? Já to nevím. Ten hypermarket je fašistický, nacistický? Pane Kollere, já nevím, já tam ten náš posluchač jemu napsal, jak je možné, že tady takhle veřejně... No a proč posluchač napsal, v kterém je to hypermarketu? To tam nebylo, pravda, ano. No ale to je chyba. Nehledě na to, že každá ta pokladní má na sobě visačku s jménem. Ta visačka tam byla, ale nebylo tak čitelný, no. No, takže tady je skutečně k údivu, co po nás tento Fialův spolek chce, když toleruje... Bezesporu toleruje, ne-li podporuje fašismus a jak vidět nejenom na Ukrajině, ale i u nás. No a teď je další otázka na vás. Teď jsme nedávno měli výročí konce války a já jsem viděl fotografie na internetu pana našeho premiéra, který měl na místo české trikolory, když tam šel jako na významný den České republiky, 8. května, tak tam měl tu bikoloru ukrajinskou. Takže já tam se položit nějakou tu květinu k tomu památníku ke konci druhé světové války. Já myslím, že na Vítkov. Myslím, že šli na Vítkov. Já si myslím, že lidi jako pan Fiala by měli mít vůbec zákaz vstupovat na takováto čestná a památná místa, jestliže podporují fašismus. A to dělá zcela evidentně, protože podporuje sfašizovaný stát na Ukrajině. Takže pan Fiala je hanba našeho národa,
pokud teda vůbec do našeho národa patří, protože je to samozřejmě slouha sudeťáků, kteří na tento národ, kde ho bohužel mnozí hlupáci zvolili, dneska mnozí říkají, co jsem to udělal za blbost, že vůbec takového toho člověka zvolili. A ten by neměl mít právo se ani přiblížit k těmto místům, ať si jde klást věnce k památníku Bandery a podobných zločinců. Do Řepory. Tak, a podíváme se na realitu. Kdybychom se na to podívali z objektivního hlediska, tak by měla být oslavována Rudá armáda, která neexistuje, tudíž by tam měla být sovětská vlajka na těch oslavách. A Fiala by měl být vyzdobený sovětskou vlajkou. K tomu si může přidat americkou, francouzskou, britskou, čínskou. Ono těch států té protifašistické koalice bylo hodně, nakonec Italové přeběhli, že a tak dále. Rumuni. To nakonec není až tak důležitý. Ano, Rumuni taky přeběhli v poslední chvíli. A takže to je první věc. Takže každopádně tady byly základní státy protifašistické koalice, to znamená Sovětský svaz, který nesl teda hlavní tíži války, Británie, Spojené státy, Francie. O Ázii teda nemusíme řešit, tam by to byla Čína, ještě jako pátý stát hlavní. No, takže když se podíváme na to z hlediska teda sovětské armády, no tak v té sloužili vlastně pravděpodobně příslušníci všech národností tehdejšího Sovětského svazu a těch bylo docela hodně, to nebyly jenom republiky, oni tam ještě byly také národnosti a tak dále. První ukrajinský front Koněvův, který postupoval z jihu na Berlín, se podílel částečně na osvobozování našeho území, jenomže postupoval zde i front, který šel z východu, to znamená přes Slovensko, přes Maďarsko, šli ještě navíc teda rumunští vojáci. Kdyby tedy pan Fiala se měl vyzdobit správně, ne tedy vlajkou Sovětského svazu, tak by na sobě musel mít vlajky všech svazových republik tehdejšího Sovětského svazu. No tak to asi by nešlo. Takže je vidět, že pan Fiala je obyčejný šašek, který nezná historii a který nám tady provádí aktivistickou politiku na úrovni puberťáka ze základní školy. Je to asi tak, jako kdyby přišel na oslavy do Plzně a měl na sobě vlajku státu Nové Mexiko s tím, že součástí osvoboditelů Plzně byli Mexikáni. To je asi stejná hovadina na stejné úrovni. A to není jenom tady, to jsme viděli nakonec v Opavě, kde ten nařvaný sprostý starosta odbil tu paní, která se optala, proč tam není sovětská nebo ruská vlajka, mají tam místo toho ukrajinskou. Jako, to bylo vidět přesně arrogantního sprostého hulváta, a to si občané Opavy zvolili za svého starostu. Je to jejich obrázek, doufám, že v dalším období už tento sprosták starostou nebude. Tak oni nejenom starostou, ale on jeden senátor tam říkal, že nás osvobodili Ukrajina, Ukrajinci, ne Sověti, ale Ukrajinci, protože nás přeci osvobodil první a druhý ukrajinský front. No já když jsem si tohle to přečet... No to je nesmysl, povídejte. Já když jsem si to přečet, tak jsem se normálně rozchechtal na hlas, protože jsem říkal, to je buď záměrná lež, anebo neskutečná stupidita tohoto námi placeného ano, funkcionáře. To znamená, že v Polsku osvobozovali Bělorusové, protože tam byl Rokosovského běloruský front. Že? Ano. No, to je vidět, co, jak si tupci a lháři sedí jaksi v reprezentanci politického našeho státu. Němci a Američani k tomu mají krásný název Dummkopf, neboli prázdná hlava. Ano. Ale tady skutečně vzniká precedens obecného lhaní. Nikdo netvrdí, že v rámci těch ukrajinských frontů nebyli Ukrajinci. Jo, ty tam byli, ale nebyli to zdaleka všichni, dokonce těch Ukrajinců ta nebyla ani většina. Ono totiž v tom 44. a 45. tam bylo dokonce i hodně zverbovaných Poláků. Konec konců si můžeme připomenout, že útok na Berlín vedla se s Rudou armádou i polská armáda Karola Svěrčevského, která pak postupovala také na jih.
a půjde, a myslím, že došla až do Mělníku u nás, pokud se nepletu. Poláci u nás teda ztratili 1302 vojáků celkově, takže těch padlých měli takový nějaký 400, bychom mohli odhadnout. A byla to, jak říkám, druhá polská armáda prvního ukrajinského frontu, co tedy s tím? No, ale hele, Poláci v ukrajinském frontu. Ale součástí druhého ukrajinského frontu. Součástí druhého ukrajinského frontu byla i svobodová armáda přeci. Dobře, no tak o to se nebudem bavit, že jo. Ale vtip je v tom, že navíc ty fronty byly přejmenovávány a tvořeny v druhé světové válce, ano, že jo. Ano. Tam byl třeba stepní front, tak kdo nás osvobodil? Velbloudi? Ano. Jo, takže to je záležitost vzaná skutečně do rukou lidmi, kteří dělají politiku na úrovni pubertálních dětí, zaměřenou na jakýsi pitomý, prolhaný politický aktivismus. Když se na to podíváme, no tak z hlediska naší republiky padlo, já jsem si to někde psal, padlo asi 190 tisíc vojáků Rudé armády, pokud se nepletu. Jo, ne, 139 tisíc. Ano, 140 tisíc. Takže 140 tisíc. Raněných bylo 411 519, takže to je 500 000 vojáků. Z nich mohlo být, řekněme, 20-30% Ukrajinců, ale ti ostatní určitě nebyli. Takže tady by skutečně měla být buď vlajka Sovětského svazu nebo Ruska, protože nástupnickým státem Sovětského svazu je Rusko. A nebo teda vlajky všech svazových republik tehdejšího Sovětského svazu. Jestliže se někdo vyzdobí ukrajinskou vlajkou, uráží všechny ostatní republiky, občany Sovětského svazu, včetně Židů, kteří měli tamhle republiku Birobidžan, včetně Poláků, včetně Rumunů a včetně i toho našeho armádního sboru. Takže, jak říkám, pubertální šaškárna, aktivismus, sprostota, hloupost. Tyto lidi jsme si zvolili. Pane Bože, teď jsme evropští šašci. Jenom bych dodal, že třeba v tom Polsku padlo 600 tisíc vojáků Rudé armády. A to nevím, a to byl běloruský front, takže žádný ukrajinský. No a raněných, a celkově teda včetně raněných 1 400 000. No pane jo. No Rumunů u nás padlo, částečně tady na Slovensku třeba dodat, 582 000. Teda pardon, 15 825 celkově se zraněnými 66 495. Američanů celkově 1230, z toho 351 mrtvých, včetně letců. Takže takhle to u nás vypadá. No. Takže my oslavujeme Ukrajince, kteří byli součást Rudé armády, žádné ukrajinské armády. No a pak oslavujeme Američany, kterých tady vpadlo i s letcema 350. Konkrétně. Takže vidíme, že celá naše historie je pustá šaškárna a špinavost. Když se na to podívám, když to někdo sčítal, tak zjistil, že americká armáda na západní frontě ztratila zhruba tolik vojáků, jako Rudá armáda při osvobozování jenom Československa. No, já jsem zase četl podobné přirovnání, že vojáků Spojených států padlo ve válce v Evropě méně, než přišlo o život lidí v neválčícím protektorátu Čechy a Morava. Protože... No, to ale bychom museli započítat i následné ztráty třeba těch, co byli nuceně nasazeni a zemřeli následně. A včetně lidí, kteří byli v koncentrácích, pak by to asi možná vyšlo. Já jsem četl, že právě 365 tisíc lidí zemřelo během okupace a následně do jednoho roka zemřelo na následky právě toho, co jste říkal, dalších 81 tisíc lidí. Ano, tak nějak to je. No, tak říkám, když by se započítali tito, tak ano, skutečně bychom se dostali asi na úroveň ztrát americké armády. Za druhé světové válce v Evropě. Takže nepočítám teda válku v Tichomoří proti Japonsku, tam jich bylo víc samozřejmě. No, nicméně já nechci spochybňovat a mám úctě všechny, kdo položili život ve druhé světové válce v boji proti nacismu a fašismu. Všechny vojáky, kteří bojovali proti tomuto režimu, tak si zaslouží naši úctu
a aspoň já to tak cítím, a zaslouží si náš vděk, ale abychom zapomínali na téměř 750 000 postižených vojáků Rudé armády záměrně, no tak to už je asi i pro mě, který má prý, jak to říkali nějaký ti, co mě zkoumali, že mám abnormálně vyvinutý cit pro spravedlnost, tak to už je přes čáru, bych řekl. Ne, to je skutečně sprostota, k tomu není co dodat a ukazuje to morální úroveň našich politiků. Tak a teď mi řekněte, pane Kollere, ještě jednu věc, prosím pěkně. Celý svět, já bych teďka to uvedl asi citátem, Shakespeareovým citátem z Hamleta. Svět vymknutý z kloubů šílí. Mám teďka na mysli ten debilní soutěž politické písně Eurovize, kdy zvítězila naprosto příšerná ukrajinská skupina, ale i v našem mainstreamu jsem se dočetl, že byly anulovány hlasy Rumunsku, Černé hoře, Azerbajdžánu, no a několika těm, Moldávii, několika zemích, a jejich body byly převedeny těm Ukrajincům, aby to vyhráli. Navíc podle regulí této soutěže se nesmí ty vystupující nějak politicky projevovat. A tahle ta skupina se politicky projevovala a v regulích je, že by měla být vyloučená, a oni to uznali a prominuli to. Pane Kollere, není ten svět opravdu vymknutý z kloubů? Ale to je zase ta aktivistická politika na pubertální úrovni. Tam to není co dodat. Já se divím, že se vůbec špiníte s něčím takovým jako Eurovize. Tam vystupují různí úchyláci, cvoci a zrůdy a podobně. No tak proč by tam nemohli vystupovat reprezentanti fašistického státu? Já se tím nezabývám, já jsem to jenom četl. Já se na to nedívám, já televizi vůbec neposlouchám. Takže to jenom jsem si dneska přečetl, že si Rumunsko oficiálně jako stěžovalo a oni to utělí, že to je v pořádku zkrátka. Tak a teďka jdeme na další věc. Dneska jsem si přečetl komentář Petra Holuba, ve kterém se obává, že díky neustálému a rychlému zdražování u nás a stoupající inflace, která se zastaví někde okolo 25% šílených, takže tady čeká velké boje nebo nenávist mezi chudnoucí, nižší a střední třídou a tou vrcholovou, bohatou oligarchickou třídou. Já jsem tady, pane Kollere, dostal dneska informaci o tom, já to přečtu celý, jak jsem to dostal. Zdravím vás, pane Kapele, tady posluchač Ladislav z Brna. Tak už je nachystaná cena vybraných potravin. Rohlík bude stát 6 korun, chleba 50 korun, máslo 250 gramů 90 korun, mouka 1 kilo 50 korun, kilo brambor 70 korun a hovězí zadní 400 korun. Pěkně se nám to Fialovi zdražuje. Vysvětlete mi, pane Kollere, podle vás, co vede, jaká příčina je k tomu, aby se zdražovalo hovězí maso, anebo vůbec maso to, protože podobná cena má být i 390 korun i u vepřového. Tak co zdražuje, prosím vás, jaká příčina takového šíleného zdražování je? No já nejsem samozřejmě hospodář, ekonom, takže se na to dívám s vyvalenýma očima, ale ne zas tak úplně, no, o co jde. Zaprvé jde o to ožebračit stát. Tady můžeme říct, Babiši, děkujeme ti za Fialovu drahotu. Protože tady nemůžeme přehlédnout fakt, že ty příšerné ceny elektřiny, příšerné ceny plynu a příšerné ceny pohonných hmot, které jsou jako záminka, upozorňuji, nereálný důvod ke zdražování, začala Babišova vláda. Tak můžeme si opět připomenout pořad, o čem se mlčí, Standy Novotného, nevím, který kolikátý to byl díl, asi 67. Tam jasně popisuje, že není důvod k zdražování elektřiny. Není prakticky žádný. Jediný důvod zdražení elektřiny je ten, že ministr Havlíček povolil ČEZu, aby dodával
naši elektřinu vyráběnou v našich elektrárnách postavených za naše peníze z našich daní přes německou burzu a výsledkem je, že Němci ji kupují za pár halířů a my si ji kupujeme zpátky z Německa za asi 7 až 8 násobek ceny. Ano, ano. Chápu, že mohou být problémy s plynem, ale proč? Vždyť přece plyn může být bez problémů z Ruska dodáván, ale problém je v tom, že Poláci a Zelení blokují ze všech sil Nord Stream 2. Takže plynu je jako nedostatek, ale ve skutečnosti ho nedostatek není. Takže to je opět pustá komedie. A to též platí pro ropu. Pokud se týká ropy z Ruska, to znamená Jamal, je dodávána v plném objemu a je dodávána za smluvní ceny. Co se týká plynu v Česku, to už je omletá záležitost, takže budu vykládat to, co už vykládali určitě jiní. Pan ministr Havlíček, místo aby zajistil dlouhodobé smlouvy na dodávku plynu, tak nakupoval a nakupujou i jeho nástupci plyn na burze za spotové ceny, které jsou několikanásobně vyšší, než kdybychom měli z dlouhodobé smluvní ceny, jako třeba Maďaři, Poláci, Němci a další. Takže u nás je důvod ke zdražování zaprvé lumpárna Babišovy vlády, především teda ministra Havlíčka, který předpokládám z toho určitě nevyšel chudý. No a za druhé lumpárna Fialovy vlády, který vykřikoval o tom, jak tady provede velké změny a ve skutečnosti přesně v té lumpárně a zlodějině a ničení státu Babišem pokračuje. Podle mého názoru, i když nám zdražilo o 200% plyn nebo elektřina, ono to nakonec 200% asi nebude, tak není žádný důvod, aby nám zdražovalo o 100% maso. Proč by měl rohlík stát 6 korun? Co pak zalévají ty pole ropou nebo ofukují zemním plynem? I když mají náklady, řekněme, zvýšené na pohon traktorů nebo dopravy, uvědomte si, že to je minimální částka. To obilí tam roste samo, doslova teda pod boží oblohou z deště, za který nedáváme ani korunu. Ale zase máme tady problém, protože máme zdevastovanou půdu, ta by se měla hnojit. Jenomže my jsme hrdinové, tak nebudeme kupovat hnojiva z Běloruska a z Ruska. No takže budeme mít nižší výnosy, nebo budeme kupovat dražší hnojiva odjinud. A co hlavního? Naše republika jako evropský, neli světový unikát, nezakázala výprodej obilnin do ciziny, nedávno to udělala Indie k velkému zděšení různých kšeftařů. Ano, vím. No a výsledek je ten, že značnou část naší úrody skoupili na stojatopolští kšeftaři a ty nám ji budou zadarmo prodávat. No, nezlobte se na mě, ale tady opět někde visí ve vzduchu zlodějina a korupce, že se s těmi Poláky někdo domluvil a má z toho do kapsy a občan to má zaplatit. Ale to už jde plně, říkám, plně za Fialovou vládou a za ministrem zemědělství. Toto by nám měli vysvětlit. Proč jako jediný stát v Evropě naše republika nezablokovala možnost výprodeje potravin do ciziny, především teda obilí? Proč neuzavřeli dlouhodobé smlouvy na slušnou cenu zemního plynu z Ruska? Proč dovolili a pokračují v tom, aby ČES nám prodával naši elektriku přes německou burzu za 7 až 8 násobek německé ceny. To jsou všechno věci, které je možné zrušit v podstatě okamžitě. A tady je plná vina zaprvé na Viníkovi, což je Babiš a jeho ministři, především Havlíček, a na Fialovi, který nic nedělá a šaškuje na Ukrajině. Je třeba skutečně přestat se dívat na Babiše jako na nějakou spásu. Teď se tady objevily úžasné billboardy na téma Za Babiše bylo líp. Jasně. Za Babiše bylo líp, protože než to svinstvo vylezlo, tak byl Babiš pryč. A teď dělá Fiala Babišova zaměstnance a v tom svinstvu ho pokračuje. To by si měli lidé uvědomit a udělat jednu důležitou věc. Ani hlas Babišovi do prezidentských voleb. Protože ve chvíli, kdy Babiš bude prezidentem, tak tam bude akorát zalezlý na hradě a je třeba blbečkům, kteří ho stále volí, vysvětlit jednu základní věc. Prezident nemá naprosto žádný vliv na to, jaké jsou důchody. Opakuju pro blbečky, kteří chtějí volit Babiše.
prezident nemá žádný vliv na to, jaké jsou důchody. Takže on si zaleze, bude si tam čvachtat něco svojí ukrajinskou hatmatilkou a ANO se rozpadne bez něj a budou tady navěky instalováni banderovci pana Fialy, který zedřou tento stát z kůže, aby z něho udělali německou kolonii. Tak já jsem četl vyjádření pana Fialy právě na otázku nějakého redaktora, proč Česká republika nezakázala vývoz potravinářského obilí a vůbec potravin jako takových. A on odpověděl, že by to bylo v rozporu s evropskými normami volného obchodu. Ale že to udělali Poláci, že to udělali. Přesně tak. Ale toto on odpověděl. Já jsem si to na tom internetu schválně našel. Jo, takže to je něco hroznýho. Ale jdeme na další takové téma. Blíží se nám tady výročí Heidricha a to vždycky se rozvíří v mainstreamu otázka vyznamenání bratří Mašínových. Obhajuje je například... Mašínové přece s Heidrichem neměli nic společného. Ne, neměli nic společného, ale právě to, oni to jako srovnávají boj našich parašutistů proti Třetí říši s bojem Mašínů proti komunistickému režimu. Je to nebyl boj proti komunistickému režimu, to byla obyčejná banda zlodějů. Přesně tak, ale oni furt tam chtějí jim nacpat nějaký státní vyznamenání. Jaký ne, se na to je nesmysl, protože parašutisté zaprvé zlikvidovali Heidricha na základě rozkazu prezidenta republiky. Ano, ano. To je první věc. Druhá věc, bylo to za války. A za třetí si musíme uvědomit, jaký to mělo mezinárodní dopad. Poměrně zásadní. Ano. Když to mělo negativní dopad, řekněme, na náš odboj. Mašínové konali na základě vlastního rozhodnutí. To, co provedli, se nedá označit jinak než jako obyčejná zlodějina a terorismus. Já připomenu, že tam podřízli svázaného příslušníka veřejné bezpečnosti, zapalovali stohy soukromých zemědělců a hlavně si pořídili nejmodernější typ motorky a nejlepší oblečení a potom utekli jako obyčejní zloději. Jo, kdyby Mašínové provedli atentát na Gottwalda nebo Zápotockého, nebo řekněme zaútočili na nějaký vojenský sklad, tak bychom je mohli považovat za hrdiny, ale takhle to byla obyčejná banda hajzlů, vrahů a zlodějů. Já mám naprosto stejný názor a já se divím a říkám si, kde se bere v těch politicích ty myšlenky na to, a že by je měli vyznamenat jako protikomunistický odboj. Já vám to vysvětlím. Tady už od roku 1989 a v podstatě od roku 68 je jedna obrovská tendence. Vyvinit Německo ze zločinů druhé světové války. Ano. A místo toho udělat největšího zločince všech dob Sovětský svaz komunistickou stranu. O nic jiného nejde. To je v podstatě německý revanšismus, který se nám tady neustále vrací. A jehož slouhu je bohužel premiér Fial. Ne, bohužel je to tak a teďka za posledních 30 let nebo 32 let se to úplně vyhrotilo. Já bych připomněl ještě jednu věc. Standa Motl napsal velmi zajímavou knížku, já si teď nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje, o vlastně nacistických zločincích. A v podstatě mu bylo vyhrožováno a bylo mu řečeno, že by se měl více zajímat o komunistické zločiny. Já bych dodal jednu věc. Německo po válce bleskově zrušilo trest smrti, aby nemuselo popravit nacistické zločince. A nevydalo naší republice ani jednoho z 1300 nacistických zločinců. A tady se 30 a více let vytváří teorie o tom, že vlastně za Rakouska to tu bylo skvělé, prý zlatá doba, když v Plzni dělník promluvil ve Škodovce česky, dostal pokutu, taková to byla zlatá doba. Tam se muselo mluvit německy už za Rakouska. Jo, takže je tady dlouhodobá teorie a snaha vyvinit všemožnou propagandou a lhaním Německo ze zločinů druhé světové války. Ale teď mi řekněte proč.
No to je jednoduché, protože Němci poté se teda ukážou, že oni byli vlastně ti skvělí demokraté. Můžeme si připomenout ten ostudný film o Moravcovi, který vlastně také nic nespáchal, přestože byl nejhorší vlastizrádce. Takže vlastně být vlastencem a nevlastencem a vojákem s přísahou je vlastně úplně jedno. No a Němci poté budou požadovat za prvé zpátky Sudety, za druhé zpátky západní oblasti Polska, za druhé finanční odškodnění za škody různým vysídleným Němcům a Sudeťákům a za čtvrté vůbec návrat do období Rakousko-Uherska, ovšem s tím, že vládnoucím státem už bude Německo a udělá si z nás úplnou kolonii a takzvané bílé negry, jak já tomu říkám. Bohužel máme tady dost lidí, kteří to podporují. Je to v podstatě celá parta kolem TOP 09 a KDU ČSL dlouhodobě. Ti se podíleli hlavně na likvidaci našeho zemědělství, ano. Přidal se pan Babiš. Můžeme se podívat na naše další strany, které zlikvidovaly náš průmysl a udělali z naší republiky servisní stát německých montoven. No a cílem je, to už tady neříkám poprvé, udělat z českého národa národ německých pomocných dělníků. Je to neveselé, ale je to tak. Bohužel je to tak. A lidé si zvolili koho? Všechny, kteří toto podporují pod vlajkou. Většinou Evropské unie, humanity, boje proti Rusku, Fiala, Bartoš, Pekariová, já nevím, jak se ti ostatní ani jmenují, ty politické nuly. Ale všichni tito lidé nedělají nic jiného, než pracují na zničení této země, včetně Babiše. Včetně Babiše, ano. Pane Kolen, další téma by mě zajímalo. Před časem se docela dost probírala možnost a požádali o to premiérky obou zemí, tedy Finska a Švédska, že chce Finsko a Švédsko na obranu proti agresi Ruské federace vstoupit do NATO. Jenomže jim do toho hodil vidle turecký prezident Recep Erdogan, protože řekl, že on to bude vetovat, tam se ti platí právo veta, takže to sklaplo. Jak vy vidíte ty snahy? Opakuji, jsou tam v čele ženské, bezdětné ženské. A jak vy vidíte snahy těch dvou zemí a jejich premiérek se dostat do toho, řekl bych, válečnického spolku? No jo, no, tak to jsou podobné ženské, jako jsme měli donedávna premiérku v Německu, že? Která nejasného původu, nejasné sexuální orientace a tak dále a všichni oslovovali. Ono to nezáleží jenom na těch premiérkách, to jsou většinou ti šašci, co jenom předvádějí to, co se domluví někde vzadu, to je i na té Ukrajině, co pak Zelenský je nějaký prezident, je to obyčejný šašek, ano. Který předvádí svoji komedii, kterou má nařízeno, aby rady by to nepředvedl. Vzpomínáte si, že už minimálně 2 roky mluvím o tom, že Švédsko a Finsko jsou státy NATO de facto? Ano, říkáte to, přesně tak. Ano, nejsou minimálně tam, 2 roky, ano. To vykládám. Teď to chtěli legalizovat. Takže se jenom plní to, co jsem říkal, s tím, že oni faktický stav chtějí změnit na stav právní. No a teď tady máme otázku, proč. No ta je zase jasná. Švédsko i Finsko byly poměrně demokratické země dlouhodobě. Ale posledních, řekněme, 10 let tam došlo k hrubému zvratu, tam se dostali k moci lichvodemokraté, kteří si říkají socialisté, přitom nemají socialismem nic společného. No a začali jim tam především tahat barevné migranty od roku 2015. Výsledek je tady, státy jsou na tom ekonomicky podstatně hůře, obyvatelé jsou naštvaní, no tak co chtějí lichvodemokraté? Americké vojáky? Aby jim chránili před odvetou ze strany občanů, kterým dlouhodobě škodí. To je celý důvod členství v NATO. Takže agrese ze strany Ruské federace tam možná není nebo předpokládaná není? Ne, to je naprostý nesmysl. Podívejte se, se Švédskem Rusové bojovali naposled někdy za Petra I., to jsme v 17. století, pokud se nepletu, a
Co se týče Finska, tak se naposledy bojovalo tedy v roce 45 nebo 44, teď nevím, to byl nějak ten přelom, bylo to v zimě, to v podstatě tam Rusové tlačili Finy pryč ze svého území a pak se to tam nějak domluvilo a Finsko odstoupilo od spolupráce s Německem a Němci bombardovali Helsinki, o tom už se taky nemluví. Jo, ale Finsko má dlouhodobě s Ruskem velmi dobré vztahy, jak jste určitě zaregistrovali, tak Rusko dodává do Finska nemalé objemy elektřiny, Rusové, Finové to teď přestali platit, tak a hrozně se diví, že jim teda Rusové zastaví dodávky. Když se podíváte na finskou armádu, tam bylo dlouhodobě velké množství sovětské výzbroje, byl tam technologická spolupráce, mnoho Rusů má různé chaty ve Finsku, finské firmy stavějí v Rusku domy, ty domy mají velmi dobrou pověst, takže Rusové si raději kupují byty v domech postavených finskými firmami než ruskými. Takže tam není vůbec žádný důvod, kromě toho, že někdo z lichvodemokratů nařídil, že tyto státy mají udělat to, co teda dělají, aby vytvořili souvislou frontu od severního pólu až po Černé moře proti Rusku. A to se tady děje. Tady vidíme, že jak Švédsko, tak Finsko nejsou ani neutrální státy, ani nezávislé státy. Jsou to docela obyčejné kolonie amerických lichvodemokratů, jsou to nakonec státy Evropské unie, takže co dodat? Evropská unie na to je jedno a to též. A důvod Erdoğana, že řekl, že tam zkrátka ani nemusí do Ankary vyjednávat, že Turecko je nepodpoří, nebo řekněme, bude vetovat? Ano, tak to je zase dané tím, že Erdoğan se snaží nacpat do Evropské unie, takže si zase si z toho udělal prostředek handlu. Já jsem stále toho názoru, že Turecko nemá v NATO co dělat. To je islámský stát, žádná opora západní Evropy. Nikdy to za opora západní Evropy nebyla. Připomeneme válku s Řeckem, připomeneme agresi proti Kypru. Takže Turecko dávno nemá v NATO co dělat. A to, že si ho tam někdo drží, to je zase jenom ta islámská karta proti Rusku. Erdoganovi nejde o nic jiného, než zase o špinavý handl, aby donutil Evropskou unii, aby přijala Turecko do Evropské unie. No a to teda... Bože nás chráň, řekněme si to na rovinu. Samozřejmě, protože kdyby tam přijali, no tak by asi zřejmě se dostali, by podepsali i Schengenskou úmluvu, že jo? A zapravili. Máme tady 50 milionů Turků. Turků, přesně tak. Jako by jich tady už nebylo dost. Dost, přesně. Takže v podstatě těmhle těm severským zemím sklaplo, ale rozumíte, jak, vy jste říkal, ano, dva roky, máte pravdu, dva roky, nebo možná ještě díl o tom mluvíte, ale proč tak najednou? To byla o těch ženských, o těch států. No dostali rozkaz. Dostali rozkaz od, já nevím, Klause Švába nebo někoho podobného, protože tam se dělá dneska ta politika, je to úžasné, žít Soros, nacista Šváb, zničení Evropy a její bílé rasy. No tak dostali rozkaz a protože všechny tyhle demokrati a lichvodemokrati, kteří ovládají evropské země, jsou vydíratelní, mají za sebou různé zlodějiny, sexuální úchylnosti, svinstva, podivné rodiče, kteří páchali bůh ví co, když Švédsko nakonec pomáhalo celou druhou světovou válku Německu, to si nemusíme nic namlouvat, že Finsko se svými fašistickými dějinami. Takže tam je dostatek možností těmto lidičkám šlápnout na krk a oni pak dělají to, co se řekne. Mě by docela zajímalo, jaká je historie třeba rodiny pana Fialy, to bychom se možná divili. Neznámy. Aby jsme nakonec nezjistili, že tam je něco podobné jako s panem Rychetským. Jinak, co se týče, tak se zapomněl ještě na Nory a to je tam byl jasný kyslík. Ale Norsko je stát NATO, není státem Evropské unie. Není, ano, ale je to taky stát, když tam vládnul za Němců okamžitě Kissling, že jo? To je sice pravda, ale Rusko jako takové proti Němcům bojovalo. A ano, byl tam silný odboj. Byl tam silný partizánský odboj, to je pravda taky, ano. Ano. Taky Kissling byl popravený, že jo, po válce. Tak teď by mě zajímala ještě jedna zásadní věc. Před časem se tady v ústy prezidenta polského Dudy, teď to umrchlo, jako by to umřelo,
ale bylo to dost jako téma diskutované, že prezident Polska Duda, Andrzej Duda, prohlásil, že by rád, aby vznikla Polsko-Ukrajinská unie, federace, jako jeden stát, s tím, že by to, a on to ještě prohlásil vzletně, tato unie by nevznikla proto, aby vyráběla tanky, ale chleba. To jsou keci. No, no, ale to tam řekl Duda v tom projevu. No jo, no tak podívejme se, to je stará polská láska, já tomu říkám holoprdelnický imperialismus. Že jo? Poláci ty měli vždycky tendenci se vracet do 500 let zpátky, kdy někdy za, no to není 500 let, kdy za pana Volodyjovského vládli na Ukrajině a dosáhli až Černému moři. Jenomže Poláci si ve své hlouposti neuvědomují, že na jejich ambice není nikdo zvědavý, hlavně ne Němci a už vůbec ne Američani. Jo, protože to jim stále nedochází, kromě toho, když se podíváme na vztahy Poláků a Ukrajinců, no ty jsou tak výborné, že by mě zajímalo, kdo by vlastně v té unii vládnul a kdo by dělal ty bílé negry, jak by to tam nakonec dopadlo, aby nakonec Ukrajinci neprosili na kolenou Putina, aby je zachránil před Polák. Jo, takže to jsou takové snahy, které by Poláci strašně rádi, protože oni by byli strašně rádi velmoc, ale stále nechápou, že jsou kolonie a nemají na to. Kolonie prostě velmocí být nemůže a tím pádem si můžou samozřejmě snít o nějakém Trojmoří a tak dále, ale ta realita je poměrně jiná a ty karty jsou rozdány někde jinde než ve Varšavě. Já si taky myslím, protože ono to taky rychle utichlo, nehledě na to, že by museli přijmout, kdyby se toto uskutečnilo, tak by museli přijmout symbol ukrajinské nacionality a to je Stěpan Bandera, který jsem někde četl, že mě banderovci mají na svědomí na 150 tisíc, a to není konečné číslo, protože přesné číslo se nezná, ale zhruba na 150 tisíc brutálně vyvražděných Poláků. Ano, to je docela reálné. Já bych připomněl 22. červen 1941. V rámci Wehrmachtu zaútočilo na Sovětský svaz 17 tisíc ozbrojených Ukrajinců. O tom se taky nikde moc nemluví. Ano, a samozřejmě tito Ukrajinci páchali svinstva už v době německé okupace Polska a dlouhodobě se na tom podíleli. Já jsem tady konec konců vzpomínal, že ukrajinská pomocná policie při vyvraždění českého Malína. Ano, ano, český ano. Malín tam byl jeden, ale těch polských vesnic, které vyvraždili, těch bylo podstatně víc. A jako já si myslím, že to ty polské hrátky a nápady a ochota spojovat se s Ukrajinci, ono by je to přešlo, protože Ukrajina je v takovém stavu, že by hlavně museli zaplatit rekonstrukci Ukrajina. Z čeho by to zaplatili? Z těch svých holých zadků? Vždyť nejsou nic jiného než pěstírna holandských prasat a servisní stát bílý negři Německa. Oni jsou v úplně stejné situaci jako my, ale stále si myslí, že jsou jakási panská rasa a přitom, jak říkám, to je holoprdelnický imperialismus poháněný zubrovkou. Tak oni vycházejí z toho, že jich je 40 milionů. No jo, ale 40 milionů holých prdelí furt neznamená nic. Takže to tam nehrozí. Takhle, pardon, znamená to dobrý kanonenfutr. No, ono by to možná skončilo tím, že by ty Poláky tam poslali na Rusy, jenomže to už se bojí, aby se tam nechali pobít, ale až by se dělila kořist, tak by je vykázali zase zpátky do boudy, jsme radi. Víte, já mám takové podezření, a to se vás ptám na váš odborný názor. Poláci totiž nemůžou přenést přes srdce, že přišli Volvov. A chtěli by teďka no, ale toho... Lvov je zároveň kultovní ukrajinské město. No a oni by ho chtěli oba dva, takže tam na tom to asi skončilo, že jo? No tam to je, helejte, jako jedině šílenec, jako Evropská unie si přiváže na krk splundrovanou a rozkradenou Ukrajinu. To může udělat jedině naprostí idioti. Viz naše česká politická reprezentace. Ano. A z toho, co jsme do nich nacpali, neuvidíme zpátky ani pětník. Tak a teď mi řekněte, teď jste mi připomněl jednu otázku, kterou jsem zapomněl, prvé jsme se bavili říct. Já jsem se dočetl, že česká armáda bude kupovat německé Leopardy, tanky, ale
té modernizované, to znamená velmi drahé verzi. To není jisté, no, se o tom mluví dlouhodobě, to je jedna z možností. Nevíte, o kolik tanků se jedná? Já jsem viděl i fotky, ono to Ale já ten Leopard znám, samozřejmě, to taky už není nic nového. Dneska moderní tanky z 80. let. Nedělejte si iluze. Mm-hmm. Leopard, Abrams, Challenger a nakonec o malinko modernější Leclerc, to jsou všechno 30-40 let staré tanky, stejně jako ruské T-72, T-80, T-90. On ten pokrok je dost pomalý. Ano, je to jedna z možností, o které se mluví, že by se mohli koupit Leopardy dvojky. Poláci jsou tak chytrý, že si udělali licenční výrobu, naši idioti to samozřejmě budou kupovat celé za hotové, protože my jsme vždycky ti blbci, co musí zaplatit všechno. Já jsem slyšel horší věci, že naše geniální ministryně obrany chtěla k nám dovážet vyřazené německé bojové vozidlo pěchoty Marder. Takže to je skutečně něco teda. Uvažovalo se taky prý o Merkavě, ale nakonec rozhodla cena, takže ta Merkava prý je mnohem dražší než ten Leopard. No to asi jo, no, jako těch možností je plno, no je to v zásadě jedno. A ta Merkava jako, to je... koupíme, protože ta naše armáda stejně nemá žádnou hodnotu, no tak jestli tady budeme mít 50 nebo 60 nebo 100 nějakých tanků, je úplně fuk. Když to řekneme na rovinu. Pro nás by vůbec z hlediska toho Ruska Ukrajiny bylo dobré tam srovnat stahy. A co se týče Ukrajiny, urychleně a velmi urychleně začít jednat o našem podílu na rekonstrukci Ukrajiny, protože ta válka skončí a hlavu a patu tam bude mít rekonstrukce. A to znamená, že tam můžeme úspěšně uplatit naše nákladní automobily Tatra, protože ty můžou vozit vojenský civilní materiál, mají všechny možné nástavby, máme velké zkušenosti z hlediska kolejové dopravy a tak dále. Takže toto by nás mělo zajímat, toto je budoucnost a tam jsou ty peníze, aby jsme vůbec přežili tu krizi, do které nás uvrhl Babiš a Fiala. Jenomže já jsem taky dneska četl, pane Kollere, že de facto jednání, nebo respektive mírová jednání, nebo mírové řešení konfliktu, takže se přestalo jednat mezi ukrajinskou a ruskou stranou. Dobře, no tak ono to nějak dopadne. Tak se bude ještě chvíli válčit, ale nebude se válčit do nekonečna. Na té rekonstrukci je třeba začít, ne až budou všichni už mít hotový smlouvy, to chce na to jít okamžitě. Nejlépe včera. A za co? Tyhle, skutečně ta vozidla my máme, jsme schopni vyrábět ty různé kolejové systémy a podobně. To všechno dokážeme vyrábět ze svýho. Tady je třeba udělat rozhodný krok a začít se bavit na toto téma. Ta válka se nepotáhne do nekonečna. Dobře, padl Azovstál nebo padne Azovstál. Tím si Rusové uvolní ruce. A jako představa, jako, kterou nám tady šíří pitomci z českých médií a z médií EU a NATO, že Ukrajina porazí Rusko, no to ani náhodou. Jo. To tak možná je výsledek ukrajinského samohonu. Tady už se udělalo skoro to, co se mělo, vyvezlo si všechny ilegálně rozkradené a kriminálně získané peníze z Ukrajiny, ty se tady reinvestují, že to podle mě na mého názoru byl celý hlavní důvod té komedie zvané uprchlická krize, když jsme ty uprchlické krize viděli, že jo, tu jsme viděli na Balkáně, pak jsme je viděli takzvaně v Sýrii, no a teď to vidíme na Ukrajině. No, tak to je přesně jako byla ta uprchlická krize z Afghánistánu, kdy prchal prezident a padaly z něj balíky dolarů. Ano, tak tady přesně vidíme, že na jedné straně se idioti ukrajinští nechávají zabíjet ve válce s Ruskem a ti zloději, co tam ten stát rozkrádali 30 let, tak ty vyvážejí na černo ty miliony, ne-li miliardy dolarů a začínají je prát v naší republice se všemi dopady. O to tady v podstatě a ti blbci, co tam bojují, ti jsou každému, nechci říct u čeho. No, máte pravdu, já jsem četl, že nějaká manželka bývalého poslance ukrajinského jela do Maďarska a celníky tu v době té nejvyšší imigrační vlny, těch uprchlíků válečných, a ty celníky zaujalo, že tam jede, to už bylo na jaře, a že tam jede v drahém kožichu,
a drahým autem, tak otevřeli kufr auta a tam byly dva kufry a tam byly miliony eur a miliony dolarů, jo. Taky to no ale to není sama. No, to tak... není sama, já vám něco povím. Tady mi říkal jeden známý, že v severních Čechách už se staví domy pro Ukrajince, samozřejmě za naše peníze. Bych připomněl, že Babiš vykládal, že to nebude na náš úkor. Tak by mě zajímalo, teda Bartoš, pardon, abych tentokrát neobvinil. A to by mě teda zajímalo, kolik se postavilo z našich peněz domů pro naše mladé lidi. Nic. No a v Praze, v Modřanech, byl dům pro kolauda, pro demolici, to zmizelo, přestože je to proti zákonu. No a Skanska tam už staví to dům pro Ukrajince, opět za naše peníze. Ano, ano, za naše peníze. Ale to peníze. Je přesně ta pračka peněz, ta korupce, ty nakradené peníze se přesouvají do lichvářských bank, ty se přesouvají korupčně k našim politikům a politickým stranám. Naše republika slouží jako pračka peněz ukrajinských zlodějů a narkomafiánů. A teď teprve minulý týden prohlásil ministr vnitra Rakušan, že se bude muset začít kontrolovat pasy těch Ukrajinců, kteří nám sem utíkají. To brzo, budou už jich 150 tisíc pryč. No ano, 150 tisíc už si tady nabralo dávky a už se vrátili. A nebo šli někam no, jinam. Ne, no ne, odletěli do Kanady, odjeli do Itálie nebo ano, do Německa. Ano, ano. Tady zůstaví akorát ty cikáni, ukrajinský nebo maďarský, nebo odkud vlastně jsou. Já podezřívám, jak si Maďari, že prostě vykopli přes hranice, jako to udělali v roce 45, že? A posunuli je k nám, tak oni Maďaři, Rumuni za druhé světové války vyhnali hromady cikánů na Ukrajinu. No a teď, a ti, co jsou tady dokonce přijímají ukrajinské, teda maďarské pasy a jezdí od města k městu a pobírají dávky a naši nevědí, co s nima. Ano, četl jsem, ano. To je taková šaškárna a toto máme za ministra vnitra. Jeho nezajímá pračka peněz, on není schopen udělat něco s bandou příživníků, jeho nezajímá, že se sem ve velkém pašujou zbraně, mimochodem jsou tu zpátky už i ty zbraně, co tam poslala naše inteligentní Černochová. Ano, už jsem taky četl. No víte, on neto chudák, pan Rakušan, nemá čas na tohleto, aby dělal. No tak, ať odstoupí a nechá nás pracovat jako ministra vnitra toho, kdo bude ministrem vnitra České republiky a ne ministrem vnitra Ukrajiny, Německa, Evropské unie, lichvářů a podobně. On totiž, pan ministr vnitra, musí stíhat takové média, jako jsme my. No jistě, no, ano. Místo, aby se staral o bezpečnost naší země, tak se stará o terorizování obyvatel ano, této země. Přesně tak, přesně tak. Tak, vážení přátelé, první hodinka povídání s vynikajícím panem Kollerem opět se nám blíží ke konci. My si teď dáme, pane Kollere, 4 hodinku přestávky a vy, vážení přátelé, můžete psát už teď v tu chvíli a děláte to dotazy na pana Kollera na telefon 731 720 756 a o 8:45 budete moci panu Kollerovi klást i otázky. A já už nemám žádný další doplňující dotaz, takže hned od těch 8:45 pan Koller bude k dispozici jenom pro vás. Ano, pane Kollere? Ano, výjimečně si uděláme 3/4 hodinu otázek a odpovědí, tak. Nebudu školit. Tak, protože už jsme se o tom poslouchat posledně domlouvali. Takže, pane Kollere, zůstaňte prosím připojen a ve 8:45 se zase ozvu. Zatím vám přeju hezkou 1/4 hodinku klidu. Je po přestávce a já volám pana Martina Kollera. Slyšíme se? Slyšíme se. Tak ještě jednou pěkný dobrý večer, pane Kollere. A Ivan. Protože nám tady, pane Kollere, přišla strašná spousta SMS-ek, tady se mi to modrá, tak hned dám, na ně jdeme rovnou a nejdřív vemu teda první telefon a budu prát jeden telefon a jednu SMS-ku, abych byl spravedlivý. Tak, teď ten telefon. Slyšíme se? Slyšíme. Dobrý večer. Dobrý večer. Martin z Vysočiny. Zdravím vás, pane Kapala, i hosta Martina Kollera. Měl bych takovou spekulativní otázku, co se týče války na Ukrajině. Myslíte, že kdyby ruská armáda soustředila výhradně v Kyjevské oblasti, kdyby měla přibližně 80% sil, které dnes bojují na Ukrajině, a ještě jí pomohla běloruská armáda, myslíte, že by Rusové mohli obklíčit a obsadit Kyjev,
a v případě dobytí Kyjeva, jaký vývoj by podle vás válka nadále měla? Děkuji za odpověď a budu poslouchat. Děkuji a nashledanou. No, podle mého názoru dobývání Kyjeva není v zájmu Ruska. Dobývání jakéhokoliv města by znamenalo velké ztráty na životech. Není k tomu žádný důvod. To už Rusové mohli v podstatě donutit Kyjev ke kapitulaci tím, že by odsekli vodu, elektřinu, plyn, případně si trošku zabombardovali a nic z toho vlastně neudělali. Takže je vidět, že Kyjev je v podstatě nezajímá, on tam není ani ten Zelenský a patrně tam nejsou ani vojáci, tam jsou jenom ty chudáci civilisti, kteří tam zůstali, kteří mají strach o život, kteří mají asi problémy se zásobováním, kteří nemají nakradeno tolik, aby mohli jet do pračky zvané Česká republika, vyprat svoje dolary a eura. Takže proč dobývat nějaké město? Nemá to cenu, zbytečné ztráty, zbytečné utrpení obyvatel. Nevěřím tomu, že Rusko vůbec kdy chtělo Kyjev dobývat. Jasně. To je první věc. A kromě toho, to by znamenalo, že by se zase natáhly zásobovací trasy pro logistiku a ty zbytky ukrajinské armády by neustále ty konvoje, které by zásobovaly, napadaly a tak dále. To nemá smysl. V podstatě situace je taková, že ukrajinská armáda je nemobilní, kvůli čemu se málem zbláznila paní redaktorka v českém rozhlase. Komunikace jsou rozbité, auta ubývají, železnice fungují asi na 20%, protože nemají víc dieselových lokomotiv s patřičným rozvodem. Rusové zlikvidovali elektrickou trakci, zlikvidovali mosty, nemají pořádně čím dovážet materiál, nemají pohonné hmoty. Říkám, ta válka se vede jenom proto, aby se zabíjeli lidé a hlavně, aby se odvezli nakradené peníze a dělalo se komedie kolem uprchlické krize. Takže skutečně nějaké velké operace nemají smysl. Pro Rusko má smysl cesta po souši na Krym, pro Rusko má smysl oblast Azovského moře, pro Rusko má smysl jistota pro Donbas. Jestli budou ještě nějaké zájmy, uvidíme. To jsou schopni z dlouhodobého hlediska realizovat, i kdyby se na to EU zbláznili a hrnuli tam ty zbraně ještě podstatně víc, protože Ukrajincům hlavně docházejí síly, kdy tam jsou vojáci, kterým je 55 let padlí. To znamená, že skutečně škrábou z posledního a dobytí Azovstálu a kapitulace tamnějších banditů je jasným doporučením i cizáckým žoldákům, aby koukali vypadnout, než špatně skončí. Tak, jdeme na další otaz. Zdravím odvážné kluky. Na YouTube je video, kde americká redaktorka řekla Blbovi Lipavskému, že tanky, co poslala Česká republika na Ukrajinu, mají technické problémy a ten Pavel odpověděl, že těmi tanky chceme podpořit nový světový řád. Co tomu říkáte? Ptá se Radek z Moravy. No, já k tomu můžu dodat jenom to, že to označení je vlastně zahrnovalo celou odpověď Lipavskému. Že jo, Lipavský to je přítel poslta, že jo, to znamená vrchního sudeťáka, proto také se stal ministrem zahraničí, je to taková posltova prdelka, no, když to tak řekneme. Je to poskok cizích zájmů, je to hamba naší republiky, myslím, že ho dokonce i Zeman ještě v posledních záchvatech normálnosti nechtěl jmenovat, nakonec to asi udělal. Jako Lipavský a Fiala, to je skutečně ukázka toho, jak lze chybně zvolit slouhy cizích zájmů, kteří škodí vlastně. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapal. Tady je Zdeněk z Brna, alias Boxer. Jak jsem říkal, že vás budeme sledovat, těšili jsme se na pana Kolera. Pane Zdeněku, říkal, protože vás je strašná spousta, tak bych prosil o stručnost, jestli můžu poprosit. No tak to právě je tedy problém trošičku, co se týká vojenství, perfektní. Ale tam zazněla taková prostě téze o tom, že na polích všechno roste samo. To bych rád tedy podotkl, že to takhle úplně není, protože pocházím z vesnice, i když jsem hudebník, ano. A Ježiš. Takže bych panu Kolerovi řekl, na všechno je potřeba nafta a plyn.
to pole se musí poorat. Potom na jaře se musí připravit na setí, anebo se dokonce zaseje na podzim. Potom se to musí postříkat různými tedy prášky, které se vyrábí většinou v Rusku. A na to je potřeba plyn a to se sem nebude dodávat, čili hnojení je ohrožený. Potom se to sklízí kombajnem, převeze se to z toho pole Pane Zdenku, to my všechno víme, tohleto. Pan Kolem to myslel jinak. Pan Karol to myslel jinak. Já bych to řekl takhle. Na kilo zrní, jaký je nárůst spotřeby nafty? Jste schopen to uvést? Ne, to ne, já jsem to chtěl jenom uvést na pravou. My tohle to všechno víme, my jsme taky z vesnice. Já zrovna jsem se z vesnice vrátil, byl jsem tam týden. Takže díky moc, naschle, nemusím to přerušit, protože to je dlouhý, zbytečný. Nárůst ceny pohonných hmot neznamená nárůst ceny o 100% a více. Ale my to víme. Výroba hnojiv v Rusku a ruský plyn, to jsou dvě různé věci, protože ten plyn se nespotřebovává u nás, ale v Rusku. A je naše chyba, že jsme ty hnojiva nenakoupili a hrajeme si na různé sankce a embarga. Jasný, takže díky, naschle. Tak já jdu radši to, protože to by bylo na dlouho tohle. Hezký večer. Ale on má z určitého hlediska pravdu. Ta spotřeba tam samozřejmě narůstá, ale ta cena je nesmyslná. Rusko ty pohonné hmoty dodává. Takže to je lumpárna našich politiků, kteří je uměle zvyšují ceny, aby se na tom napakovali, jak kšeftaři, tak oni samozřejmě, a jde jim o to, aby vydrancovali lidi z posledních úspor, protože stát je na hromadě, v červenci mají dojít peníze ve státním rozpočtu, tak se snaží vydřít z občanů peníze zbývající, co mají jaksi našetřené. My jsme tady teď měli pořád konkrétně o zemědělství, kde se tohle, co říkal pan Zdeněk z Brna, tak toto jsme tady řešili. Tak já právě ten jeho výklad jsem považoval za zbytečný, protože to všichni víme. Tak jdeme dál. Hezký večer. Ráda bych se zeptala pana Kolera na názor o muničním skladu ve Vrběticích. Kdo za tím stojí? Díky za odpověď, zdraví Jitka z Vlachovic. No, já už jsem to říkal několikrát, takže ve stručnosti. Výbuch ve Vrběticích podle mého názoru měl zakrýt porušování mezinárodního práva Českou republikou, která ilegálně vyvážela zbraně a munici z Islámskému státu a na Ukrajinu. Jasně, už jsme o tom hovořili. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal a pane Koller. Tady je Kubíček z Holešova. Já bych se chtěl prosím vás zeptat na informace třeba ohledně toho přístupu Moskva. Tak fregatý admirál Makarov a údajně teď potopeného nějakého člunu projektu 11760 Cerna. Moc krát děkuji za informaci a za odpovědi. Přeji krásný večer. Díky, neschle. No jo, jenomže to je zase na dlouhý výklad. Podívejte se, co se týče té Moskvy. My jsme to probírali na Casus Belli asi před měsícem. Já bych tomu dodal akorát tolik a stále to opakuji, je nepochopitelné z taktického hlediska, jak někdo mohl poslat velkou loď bez doprovodů téměř na dohled nepřátelského území. Za druhé, byly tam použity nějaké řízené střely, někdo tvrdí, že to byly tedy ukrajinské Neptuny, někdo tvrdí, že to byly norské NSM, které teda Norové vyvinuli společně s americkým koncerciem Lockheed Martin. A je tady řada otázek, které vlastně budou těžko zodpověditelné. Tam se mluvilo o sabotáži dokonce a tak dále. Je, říkám, základní problém je taktika nasazení velké lodi v dohledu v nepřátelskému pobřeží, kde se mohly ty řízené střely vyskytovat. To je samo o sobě divné, já to téměř hraničí s blbostí nebo se zradou na straně ruské admirality. Je divné, že tam nefungovaly žádné tedy systémy ochrany proti těm řízeným střelám. Kromě toho se tam, jak známo, zapojil americký letoun elektronického boje, který údajně předával informace o koordinátech, kde se ten křižník nalézá.
z tohoto hlediska se vlastně Amerika stala, nebo spojené námořnictvo Spojených států stalo účastníkem války na Ukrajině. Tam asi to bude chtít skutečně počkat. Co se týče těch dalších lodí, no ty situace jsou podobné. Tam jsou buď teda zásahy z bezpilotních letounů, nebo zásahy z břehů. Ono je třeba si uvědomit jedno. Současné válečné lodě mají poměrně malou výdrž. To jsou slabé plechy, ty komory jsou oddělené přepážkami, je tam evidentně v některých případech nepořádek, ale zase proč bylo možné zničit nějakou korvetu, proč tam nebylo letecké krytí, což je i otázka té Moskvy. Myslím, že ten člun toho projektu, mimochodem projekt, to je totéž jako na západě třída lodí, to znamená určitá skupina lodí stavěná podle jednotného plánu. Tam dokonce se na to měl podílet teda bezpilotní letoun, ten Bayraktar. Tady je nejhorší to, že my vlastně nevíme, co je pravda, co je propaganda, co bylo jak. Můžeme si připomenout ten slavný hadičí zmíjí ostrov, kde se toho nalhalo s obou stran plno a nakonec tam bylo úžasné vítězství Ukrajiny, které se ukázalo tak úžasné, že nakonec Ukrajinci utekli a nechali tam dokonce i svoje cizí instruktory. Obecně bych řekl, že problém námořnictva na Černém moři, a to neříkám poprvé, je v tom, že tam je téměř všechno dosažitelné z břehu a podle toho by měla fungovat taktika. Tam jsou výhodné malé lodě, ten křižník ten měl zůstat sedět někde hodně daleko od bojiště a nasadit to až v nejdůležitější, řekněme, finální části války, když by bylo opravdu třeba někde jeho přítomnost reálně. Co se týče těch malých lodí, no tak ty ztráty, to je prostě dané tím, že se bojuje. Jako ono se z toho udělá velké show. Ptejme se, kolik má dneska lodí Ukrajina. Já jsem četl někde na Sputniku, že prohlásil nějaký ruský admirál, že vojenské námořnictvo Ukrajiny už neexistuje. Je to možné a o tom se nikde nepíše, ale za to, když někdo potopí Ruskou, tak je kolem toho show. Ale to je přesně to, co mě říkal kamarád. Je jasné, že Ukrajinci vítězí, protože Rusové ztratili 5 generálů. I tisíce vojáků, stovky tanků, zatímco Ukrajinci akorát jednoho sportovce, jednoho hudebníka. Ano. To je úroveň informací z ukrajinského bojiště. Takže tady je třeba dodat tolik. Je tady základní strategie a jsou tady dílčí nějaké bitky, což vidíme momentálně někde v severní části Ukrajiny. Ale to jsou lokální útoky, které toho moc změní. Důležitý je strategický výsledek a ten je jasný. Ukrajina nedostane zpátky Donbas, nedostane zpátky Krym a patrně ztratí ještě mnohem víc. Nemluvě o zničené infrastruktuře, rozbité armádě a velkém počtu mrtvých a samozřejmě vysokém počtu lidí, kteří odešli v produktivním věku a už se z nich mnozí nevrátí. Nemluvě teda o tom, kolik se odtamtud ilegálně vyvezlo milionů či spíš miliard ilegálně získaných dolarů a eurů. Takže v podstatě poraženým státem už je dnes Ukrajina a jsem zvědav, kdo bude platit tu rekonstrukci a kdo naší republice zaplatí to, co jsme investovali do těch takzvaných uprchlí. Úkor svých lidí. Ano, na úkor svých lidí. Jdeme dál. Dobrý večer oba pánové. Měl bych dotaz na pana Kollera. Kdy Německo zaplatí reparace našemu státu za druhou světovou válku? Děkuji, moc si vás vážím, pánové. Milan z Brna. No já bych řekl, že pokud zůstane situace taková, že my budeme členským státem Evropské unie a německou kolonií, tak nikdy. To je úplně jednoduché. Tady je naopak tendence zničit Českou republiku, rozdělit ji na euroregiony, to znamená, že každý ten region připadne nějakému německému nebo rakouskému státu, kde budou všude Češi v menšině a v podstatě tam budou přesně těmi otroky a bílými negry. To znamená to, co já říkám stále, ukrajinizace České republiky. Česká republika je v pořadí za Ukrajinou. Ano. Já mám tady další dotaz. Dobrý večer. Bylo by možné rozvést informaci o rodině pana Rycheckého? To, že přibral úplatky v bytovém družstvu Prahy 8, již víme. Co dál? Děkujeme a držíme palce. Pane Kapale, držíme palce na vaše kauzy, píší Dvořákovi. Děkuju.
Tak pane no tak Rychetského otec, mimochodem Žid, pracoval za druhé světové války na gestapu, jeho matka pracovala po válce v kanceláři Klementa Gottwalda. Rychetský byl za všech režimů nomenklaturní kádr. A když vidíme, že pomohl k existenci této vlády, nemám co bych dodal. Je to jasně stručně řečeno, vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Tomáš Karlovy Vary, zdravím vás, pane Kapele, zdravím pana Kollera. Mám jenom jednoduchý dotaz. Před 14 dny pan Koller sliboval, že upne někde tu zprávu z Číny, přeloženou tak nějak divně. Vždyť já jsem ji panu Kapolovi poslal. Ale pan Kapol asi zřejmě měl teď více problémů, co se týká přesměrování. Já nemám žádné stránky, kde bych mohl něco vyvěšovat. Já se na to musím podívat, jestli mi to vůbec došlo, pane Kollere. Já jsem to nezaregistroval. Já jsem vám to poslal, můžu vám to poslat znovu, mi to jedno, není problém. Pošlete mi to ještě jednou, prosím vás. Já jsem nevím, vy jste mě o to psal, já jsem vám to poslal. Já vím, ale já jsem to tam nenašel, takže ono se taky někdy stává, že nechodějí maily, jo? Pošlete mi to ještě jednou, prosím vás. Pošlu. Díky moc. Já vám taky děkuju, pánové, a nebudu zdržovat. Hezký večer a děkuju za taky to, co děláte. Naschle. Tak, jdeme dál. Zdravím, pánové, jak myslíte, že bude vypadat situace u nás v zemi na podzim? Co chystají na nás? Já si myslím, že máme před sebou poslední pěkné léto a od podzimu lidé začnou rýt hubou zemi, píše Michal. Já bych odpověděl sloganem, který by se měli všichni naučit. Děkujeme Babiši za Fialovo peklo. Já to dodám jenom, pan Ur Válek už nám vyhrožuje oficiálně, že na podzim přijde další horší vlna covidu a že se už teď mohou lidé nechávat po třetí, po čtvrté očkovat proti tomu covidu tím svinstvem od Pfizeru. No, tak ať se klidně nechá naočkovat i za mě. Přesně tak, za mě taky. Já jsem měl covid dvakrát a poprvé to za moc nestálo, po druhé to byla úplná sranda. Já ho měl jednou. No, dobrý, jdeme dál na další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady je u telefonu Jura z Prahy. Já zdravím váženého pana hosta. A mám takovou otázku. To možná jako nadýla, jestli se to dá nějak jednoduše vysvětlit. Jak je to vlastně s Židama na Ukrajině? Protože jsou různý prostě takové, že vlastně Zelenský a podobně a 70% poslanců toho jejich parlamentu, že teda jsou občané Izraela, takový proslýchají zprávy. A teďka jsem takový virální video koluje po internetu a tam nějaká analytička jménem Alia, to jméno jsem si nezapamatoval, tak vysvětluje, že vlastně v pravém sektoru, že bylo spousta Židů a že to jako, a ona tím jako zdůvodňuje, že to tím pádem je nemožný, aby to byli nacisti a podobně. No a celý mě to připadá takový jako úplně nějak jako převrácený, protože prostě na jednu stranu jsou vlastně oslavovaní Bandera, Roman Šuchevič, který, jestli jsem to pochopil správně, jak velel vlastně tomu Babímu Jaru a celý. A přitom je to takové jako provázaný. Mně to jako prostě nedává smysl, takže já si to poslechnu v rádiu. To je úplně jednoduché. Díky, naschledanou. Já vycházím z tohoto hlediska z jednoho názoru. Žádný národ není jenom dobrý nebo jenom špatný. Všude jsou lidé dobří, průměrný, špatný a opravdové svině. Co se týče ukrajinských Židů, tak bohužel mnozí z nich evidentně patří do té skupiny těch sviní. Ať je to Želeňský, ať je to Kolomojský a další, nevím, kolik procent ukrajinských poslanců jsou Židé, nikdy jsem to neskoumal, nějací tam určitě budou. Můžeme připomenout Hrojsmana,
můžeme připomenout Tymošenkovou. Ale jak říkám, to není otázka semitismu nebo antisemitismu. Tito lidé vlastně žádný pořádný vztah k židovství nemají. To jsou lidé, kteří mají akorát peníze a patří do té skupiny, do které patří třeba Soros, kteří jenom páchají zlo jiným lidem o moc a peníze a klidně by prodali Izrael Arabům, kdyby jim za to dostatečně zaplatili. Prostě jsou to zrádci židovského národa, jsou to lidé, kteří plivou na oběti holokaustu, kteří podporují fašismus, ale to není otázka všech Židů. Já každému doporučuji jednu věc, koupit si knihu od Tuvy Tenenbauma Chyťte Žida. A tam se člověk dozví lecos i jaké jsou problémy v Izraeli. Vřele doporučuji. Izrael je pod hrozným tlakem, jak ze strany Spojených států, ale především Evropské unie. A to, co vidíme na Ukrajině, to je přesně vidět, že v každém národě jsou různí lidé. Každý slušný Žid na tu bandu, co způsobila tuto válku na Ukrajině, plivne. Bohužel ti to slovo moc nedostávají a dostávají slovo právě ti, kteří nakonec opěvují nacismus, fašismus a lidi, kteří vraždili jejich vlastní soukmeno. A jenom velice krátce bych doplnil, podle těch badatelů, dědeček Adolfa Hitlera byl Žid. Jo, to znamená, že tam že měl Adolf Hitler židovskou krev taky. A jaký no dobře, to ale to neznamená, že Hitler byl zločinec, protože byl Žid. Ne, já jenom říkám, jo. Pan říkal, že Žid, že ta Američanka říkala, že Žid nemůže být nacista. Může. Může být nacista, úplně normálně, já vám něco připomenu. Wendula Pitzingerová se nechala fotit v nacistické uniformě. A ne. Ale jo, dokonce to bylo i na internetu. Ježiš, tak to mi uniklo, to nevím ani. No, takže jako ono opravdu ta mravní schátralost a zvrhlost některých lidí skutečně nezná mezí. Bohužel je to hanba, je to ostuda, je to svinstvo. Ale nic s tím nenaděláme, v každém národě najdete svině. No, ale to neznamená, že celý národ jsou svině. To je samozřejmě, já jsem tady viděl na sase. To je stejné, jako když přijedete do Německa jako Čech, a půjdete si koupit něco do hypermarketu a uslyšíte, že mluvíte česky, tak bude s váma chodit celou dobu za zadkem prodavačka, protože Češi jsou tam známí jako zloději. Já jsem to zažil a dost mě to štvalo, teda musím říct. Jo, a vůbec to neznamená, že všichni Češi jsou zloději, ale bohužel někteří Češi skutečně zloději jsou a dělají nám v Německu. Tak jdeme na další otázku. Vážení pánové, zdravím vás. Jak je to s tou zbrojní pomocí ze světa? Nevěřím tomu, že všichni to na Ukrajinu posílají zadarmo. Děkuji, Milan ze západních Čech. To je správný postřeh. Američani už si to zaplatili sami, protože z Ukrajiny vyvezli celý ukrajinský poklad a určitě Ukrajina zaplatí všechno i z úroky. Co se týče naší republiky, něco tam bylo vyvezeno za peníze, což je, možná se to nemusí zdát morálně, ale podle mě je to prostě biznis, válka a biznis patří k sobě. Já stále tvrdím, že co tam prodáme a pokud nám to bude zaplaceno, tak je to dobře, protože potřebujeme živit svoje lidi, když už nás tady ničí Fiala a spol a Evropská unie a potřebujeme udržet práci pro své lidi a tak dále, takže co se týče války k čertu s morálkou. Druhá věc je to, když tam paní Černochová dává zadarmo výzbroj všeho druhu a pak se nám to tu bude vracet v rukou teroristů. To je samozřejmě lumpárna a za každý zločin, který bude spáchán těmito zbraně, by měla být paní Černochová stíhána jako spoluviník. A samozřejmě by měl být jako spoluviník stíhán i ministr vnitra za to, že se to tady děje a že vůbec neprotestoval. A totéž je Lipavský, prdelka pana toho vrchního sudeťáka, že on, protože ministerstvo zahraničí to mohlo zakázat, tyto vývozy to neudělal. Takže přímým podílníkem pašování zbraní do České republiky, přímým podílníkem podpory terorismu cestou jeho vyzbrojování. Tak jdeme dál. Dobrý den. Je pravda, že na Ukrajině nemohou být odvedeni muži mající více jak dvě děti? To by vysvětlovalo, že mobilizují i starší ročníky. Děkuji, Honza z Moravy. To fakt nevím. Já taky nevím. Ale nevěřím tomu, podle mě oni berou každýho, protože jsou v naprosto katastrofální situaci. A já jsem dneska se dočetl, včera,
Včera jsem se dočetl, že jenom v České republice je aspoň 100 000 lidí, kteří Ukrajinců, kteří podléhají branému zákonu a mobilizaci, kterou vyhlásil Zelenský. Nikdo z nich není tak blbej, aby tam a nikdo z nich tam nejde. Ne, já mám kamarády různé plus kamarády, kteří mají kamarády Ukrajince a ty to řekli naprosto jasně, nejsme tak blbí, aby jsme se nechali zabíjet za peníze nějakého miliardáře. To je přesně ono, ti to správně pochopili, ty chudáky tam nechají zabíjet ruskýma raketama a mezi tím vyváží nakradený peníze do Česka, kde je perou a staví se tady pro ně baráky a je to celý obrovský podvod, obrovská zlodějina, typický lichvářský svinčí. Je. Tak, další dotaz. Dobrý večer, pánové. Je to zvrácená doba a zažíváme pád západní civilizace. V neděli jsem byl poprvé v Terezíně. Mám z toho smíšené pocity. Jako vlastenec a historický nadšenec jsem si prohlédl s oblibou celou malou pevnost, čím jsem si v podstatě splnil svoji vlasteneckou povinnost. Věci negativní považují účast současné vrchnosti na ceremoniáři k uctění památky obětem německé okupace. Sudeťák Fiala, Tajvanec Vystrčil, komunista Rychetský a 3,14 Ča Pekarová by měli mít vyloženě zákaz vstupu na určité lokality, přesně. Další je například krypta. Chucpe jako prase, jejich projevy jsem už neposlouchal a neskazil si jinak pěknou neděli a šel raději na tu prohlídku. O ignoraci a neústě některých mladších návštěvníků ani nemluvě. Pánové, jako vždy pěkný pořad, děkuji vám za něj, připijím si Jackem Danielsem na vaše pevné zdraví. Jednoho panáka do jedné nohy za pana Kapala a druhého do druhé nohy za pana Kolera, abych nepajdal víc, než už teď pajdám. S pozdravem z Mikulova Ondřej. Tak, pane kole, co říkáte na... Mikulově bych ho čekal spíš s vínem, teda. No, co já jsem to tady říkal, že Fiala a Bartoš a podobní, ty by měli mít zákaz vstupu na čestná místa tohoto státu, protože slouží cizákům a podporují fašismus. To je národní hanba. Yeah. Mluvil jsem se známou, která má s manželem prosperující živnost. No a ta říkala, já jsem je volila, dneska toho lituju. A to jsou lidi, kteří normálně volí takzvanou pravici, kdy to není žádná pravice, to je asi taková pravice, jako byl Emanuel Moravec. Tak teď mám dotaz přímo na vás. Pane Kolere, koupil jsem si další, teď pistoli Beretu 9.2 FS. Kamarád prodával, tak jsem ji vzal na milost. Parádní mašinka, šlapy jak hodinky, bude se možná brzy hodit. Cvičím a pilně cvičím. Mám ji ani ne 14 dní a už mám nastříleno asi 500 ran. Tož borci, zdar a sílu a pevné zdraví. Tak něco o té... přáno. Jaká je to ta Beretta? Beretta je známá značka? Beretta je značka, která existuje už od 19. století v podstatě. Beretta mi byla vyzbrojená americká armáda. Jako nejsou to špatné věci, já jsem měl v Iráku vlastně iráckou kopii Beretty. Jo, když jsem tam jezdíval, protože já jsem tam oficiálně zbraně mít nesměl, tak jsem tam měl celý arzenál, který jsem si nakoupil na černo, pak jsem to tam teda bohužel nechal, protože naše politická reprezentace byla tak debilní, že zrušila kořistní službu, tak místo, abych ty zbraně jako nechal dovést v rámci kořistní služby, tak jsem je tam bohužel musel nechat. No. Jako ta Beretta je hezká věc, je to tak akorát. No. Kolikátka, to je devítka? Obvykle jsou Beretty, tyhle to je devítka, existují teda samozřejmě výrobky od firmy Beretta, jo, že to je firma Beretta, i v jiných rážích. I v jiných rážích. I v jiných typech. Jdeme na další otázku. Dobrý večer, pánové, co říkáte na další prodlužování nouzového stavu, Ivana? Já bych řekl, že to je příprava na prodlužování nouzového stavu na podzim, aby mohli pokračovat ve vakcinačním holokaustu pod záminkou ochrany ohrožených obyvatel. Ale proč ho, totiž oni si ho prodloužili teďka nezákonně o 2 měsíce. A koho tady ještě vzrušuje nějaký zákon? No právě, no. Akorát proti vlastencům. Přesně tak. A oni teďka ho chtějí prodloužit znova.
nezákonně, že jo? Ale oni ho budou prodlužovat do nekonečna, protože mají plnou s prominutím prdel strachu už z vlastních lidí, protože jestliže tedy živnostníci nadávají na tu fialovou banderovskou bandu, no tak se nemůžeme divit. A na druhé, když je nouzový stav, tak nemusí vláda se zpovídat sněmovně a dělá si všechno sama. A tohle to ta autokratická, totalitní, diktátorská vláda má ráda. To je docela obyčejná totalita, protože základem demokracie je kritika a diskuze. Já to uvádím proto, že vlastně kritika byla výrazným projevem právě židovství. Říká se židovský duch kritiky. Já jsem z toho byl kdysi také obviněn, že mám tohoto ducha. Ale bez kritiky a diskuze žijeme v totalitním státě. A to je přesně to, o čem mluvíme. Tady se žvaní o komunistické totalitě, ale přitom i v té komunistické totalitě se objevovala kritika a diskuze. Takový pořad, jaký dělali kdysi Dvořák s Bohdalovou, no ten by dneska vůbec neprošel v České televizi. Ano. No a navíc, a jak si tam dělali srandu z komunistického vedení? Říkám, dneska by takovej pořad neprošel, ten by se nesměl ani natočit. Jo? Takže tak jsme pokročili v té demokracii bez kritiky a diskuze. Tady máme jednostrannou totalitu, která smrdí na dálku fašismem a evidentně prosazuje revanšistické zájmy a fašismus různých band z Ukrajiny. Ono taky je to vidět na tom, že když měl Tomio Okamura kritický projev k premiéru Fialovi, tak oni, to s prominutím z huby. Tak oni odešli a skončili schůzi. No demokrati jak sténo. Tato no ale když se na toho Okamuru podíváme, on tam v podstatě řekl pravdu. No samozřejmě. On tam řekl, že Ukrajinci jsou ekonomičtí migranti, no. Žádní uprchlíci, z 80 minimálně procent měl pravdu a to tam nemluvil o těch, co pašujou zbraně a pašujou miliony, případně v celkovém objemu možná i miliardy dolarů a euro. Takže byl ještě možná slušnej. A navíc tam ani neřekl to, že tady, a to přiznal i Rakušan, že tady existují party, které sem za úplatu dovážely na otočku ukrajinské rodiny, pokud možno co nejpočetnější. Aby si tady nabrali, ano, a aby si tady nahrabali peníze a jeli zase domů. Ano, přesně tak, přesně tak. No jistě, no, to je prostě, a kdo nám tohle zaplatí? No, nikdo, my to zaplatíme jako blbci. No, to by měl zaplatit, že ukrajinský stát nějakou formou a tak dále a tak dále. Jo, nemluvíme o tom, jak se teda staví pro Ukrajince tady domy, že jo, korupčně samozřejmě, jak jinak. Mimochodem to už bylo připravované nějakou dobu, ty baráky pro ně. No a pro naše lidi ne, naši lidi budou bydlet za nějaký zlodějský nájem v nějakých lichváři postavených králíkárnách s prominutím. Pokud vůbec budou někde bydlet. Pokud vůbec budou na to mít, ano. A další dotaz. Vážení pánové, přeji vám oběma hezký večer. Nemám otázku, protože je mi už dávno jasné, o co jde. Jen vám chci poděkovat za to, co děláte. Moc si vás vážím a jsem ráda, že existují lidé jako vy. Velké díky. Zdraví Mia ze Zlína. Děkujeme za uznání. Mia Farovová. Asi. Mia Farovová. Ne, to bude určitě přezdívka nějaká Milena nebo něco. Asi tak. Nicméně já děkuju a myslím, že i pan Koller, paní Mie, může poděkovat. Ano, děkujem. Tak my máme tu výhodu, že jsme důchodci, že nás nemůžou vyhodit z práce, už můžou nás akorát zabít. No, ale tím by akorát potvrdili, že máme pravdu a získali by nám větší popularitu. A teďka, pane Kollere, si představte, že když jsem byl po několikáté vyslýchán na tom úřadu pro odhalování organizovaného zločinu a protiteroristickém oddělení samotnou policejní radou, ona je policejní rada, jo, podplukovnice. Píše radová. No, ona se tam píše rada. Tak, no jasně. No. Ona mi říká, a kde pracujete? Já říkám, já nepracuji. No jak to, že nepracujete? Já říkám, prosím měl vás. Měl jste se jí zeptat, kdy a kde vy pracujete. No to jsem se jí nezeptal. To, co děláte, není práce. Já, lupárna. Já jsem jí řekl, máte tam přece moje nacionále, ne? Mně je 73 let pryč, tak snad si nemyslíte, že musím ještě pracovat.
Jo, takže čuměla jak vrána, kde pracuju. No, ale to je vidět, jak se připravuje na práci se zločincem, který tady bourá opakované lži a propagandu, že si ani nepřečte a nedomyslí to jako logicky, že je určitý počet let a tak dále, důchod a tak dále. No, je to to je, ale to tady vidíme, jací lidé jsou ve státní správě. Přesně tak. A to nehledě na to. Počínaje teda našimi politiky. No. A když jsem jí řekl, jestli taky chce vědět, a já jí to řekl, jak mám nízký důchod na dnešní drahotu, jo? No tak to je asi zase tak moc nezajímalo. No jasně, protože ona má 10x větší výplatu. Přesně tak. Musí čeká výsluha a tučný důchod. Že jo? Teda uvidíme, jestli teda ten systém půjde tak, jak jde, protože on žádný systém netrval věčně. Je, komunistům se to rozsypalo po 42 letech. Nebo pokud se nepletu. Ano, po 42 letech. Já nevím, jestli to mám počítat od kterého roku, že jo, protože oni už vlastně vyhráli volby 46. Takže jako já bych řekl, že momentálně ta Evropská unie se začíná celá otřásat, ještě teda Německo chce přežít za každou cenu z nás, že jo, to je ta elektřina. Ano. Protože se jim zhroutily ty jejich zelené zhovadilosti, tak teď jsou bez elektřiny, tak nám tady nasolí takovou cenu, aby si lidi nemohli rozsvítit ani žárovku a všechno potáhnout do Německa. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane kapele. Slyšíme se, já si stumím. Stumte si rádio, protože to tady je slyšet. No, tak. Já jsem v živém vysílání, opravdu. Ano. Ještě chcem říct vám a posluchačům, tady Svatava Chocholínová, pravděpodobně jediná tohle toho jména na světě. Ale výborně. K tomu vašemu povídání sleduji vás dlouho, jste moji dva oblíbení pánové, buďte v klidu, je mi přesně tolik, kolik vám. A chci upozornit na to, pokud lidi chtějí si odpočinout od zpráv a spojit příjemný s užitečným na tři knihy. Můžu povídat? Ano, povídejte. Karl Mario, myslím, že Karl, ale Mario Simo určitě. Všichni lidé bratři jsou. Kéž by to byla pravda. Karl Maria Simo, ano. Simo a to je k tomu, jak ten fašismus nikdy neodezněl. I druhá kniha se týká karantény, tu napsal Peter May, jmenuje se Karanténa, napsal ji v roce 2000 a byla vydána až v roce 2021. I to se týká covidu. Spoustu věcí tam lidem dojde. A poslední kniha je ku podivu od islandského autora Arnaldur Indridason, jmenuje se Jezero, je to detektivka islandská. A to je zase pokračování toho, co se dělo po druhé světové válce v NDR a děje v podstatě dneska znova. A já bych ještě dodal, když se zmínila Kalmaria Simila, na knihu Ve tmě jsou jen černý stín. Tato kniha popisuje to, co se nedostalo do oficiálních protokolů Jaltské konference. A bude k sehnání? No tak je to kniha, která už je stará 20 let, protože on už je taky dost dlouho mrtvý. Já jsem ho četla před 35 lety a furt to platí. Ano, platí. Bohužel. A určitě se ta kniha najde někde v antikvariátech. Je to skvělá kniha, já ji teda mám, ale skvělá kniha je to. Takže ve tmě jsou jen černý stín. Dobře, děkuji, posídím a doufám, že se naši posluchači a vaši posluchači těchto knížek chopějí, spojí příjemný s užitečným a dozvědí se spoustu toho, co je těžko domyslet, ale je to tam dobře vysvětlené. Je to tam dobře vysvětlené. Tak jo, díky pánu, moc. Pánové, držte se, mám o vás strach, držte se, bojím se o vás. Asi nejsem sama, mějte se. Hezký, dobrou noc. V klidu, šestkrát jsem přežil svou smrt.
Tak snad budete... Naschle, už nám to tady to... Jdeme dál. Vážený pane Kapale, pane Kollere, srdečně zdravím. Chtěla bych se zeptat, co říkáte na prohlášení poslance TOP 09 Ondreje Kollera. Budeme muset smazat rozdíl mezi příchozími a našimi občany. Zanedlouho se z uprchlíků stanou také čeští občané. Děkuji za, jako vždy, super vysílání. Tomanová, Nový Jičín. To ale říkal ten, to říkal pro boha ten, jak se jmenuje, starosta Prahy 6. Kolář. No. A to je taky poslanec, já Ondřej Kolář. Já jsem řekl, že mám jmenovce ještě takhle. Ano, paní tady napsala Kollera, ale on to je Kolář. No. Tohle, no to je zase korupční svinstvo, no, jo, protože se udělají zase korupční smlouvy na stavění bytů za korupčně zainvestovávané lichvářskými bankami. To je jedno s druhým, takže pro Ukrajince se bude stavět jako závod a naši lidi ty můžou jít pod most. Ale hlavně, pane Kollere... To, jak nám tady vykládal Dredař Bartoš, že ve své zednářské šaškárně o tom, že Ukrajinci nebudou mít dopad na naše lidi. No. Mm-hmm. Tak Bartošovi lze opravdu věřit. Možná já bych mu pomalu nevěřil ani to, že se jmenuje Bartoš. Jinak tady je ještě další aspekt. Oni počítají podle pana Rakušana a Stanjura se k tomu přidal, že by se tady během té opotřebovávací války mohlo dostat až 1 000 000 ukrajinských obyvatel, to znamená 10% našeho státu. To je ale nesmysl, on už skoro nikdo nepřichází. No to je jedno, ale oni se jim jedná o to, že oni jim rychle dají, aspoň těm, co jsou tady, je jich tady 400 tisíc, tak oni jim dají rychle občanství a volební právo, no a koho budou ty deti no, ukrajinci volit? Počkat, to není tak jednoduchý. Oni na to tlačí právě Piráti, to jsme zase u Dredařů, že u Dredařů, Zednářů, Bartošů, oni tlačí v Evropské unii, aby se Ukrajina stala přidruženou zemí Evropské unie, na základě toho by mohli tady dát volební právo. No. Takhle je to. Takže zase Bartoš dělá všechno pro to, aby to bylo proti našim lidem a v jejich zájmu, protože oni počítají, že by volili je, protože výsledky jejich vlády jsou tak výborné, že to vypadá na velký výprask při dalších volbách. Tak, poslední dotaz, jo. Poslední SMSka, protože nám čas končí pomalu. Dobrý večer. Před 14 dny v Kroměříži na myčku přijeli 3 auta. Jedno byl luxusní bavorák a v něm řízek ve věku cirka 40 roků. S ním bílý transit Volkswagen, opět s mužem kolem 40 let a pan V. David, která byla letitá, stejně jako majitel. To jsou ti bojovníci za svobodu. V Brně jsme měli 3 nové automobily v bílé barvě a rovněž mladí řidiči. Na tyhle posílají babičky příspěvky ze svých mizerných důchodů. Hanba by měla fackovat ty taškaře, co přesvědčují naše občany, kdy přispívali na Ukrajinu. Každé naše 8. dítě nemá teplé obědy. Koho to zajímá z těch našich válečných štváčů? No a vidíte, idioti přispívají ze všech sil a běhají s ukrajinskými vlajkami a všude jsou vylepené a nemám, co bych dodal. To je trapné. Je to trapné. Jako hlupáci zvolili ten spolek, co mají. Hlupáci zvolili předtím Babiše. No tak hlupáci oslavují Ukrajince a hlupáci budou oslavovat patrně to, až úplně zničí tato banda naši republiku. Tak, vážení přátelé, máme 21. hodinu, pane Kollere. Díky opět za výživné povídání. Dneska jsme odpověděli enormní počet otázek. A ještě jsme to nestihli všechno, kolik jich tady bylo. Takže já se budu těšit za 14 dní, že si to zopakujeme. No a pane Kollere, my musíme vydržet ten tlak. Já bych to řekl takhle, všem pevné zdraví a za druhé nevolte lumpy, kteří ničí naši zemi a dělají z ní Ukrajinu číslo 2. Přesně tak. A budou na podzim volby. A o těch tady ještě tak bude. Tak je třeba je hnát a podívejte se na tu hrůzu těch prezidentských kandidátů a nezapomeňte, co říkám znova, už jsem říkal. Když zvolíte Babiše za prezidenta, tak už vám nedá k důchodům ani korunu. Ano. Rozpadne se ANO a vládu si udrží přesně ta banderovská banda, co je tam teď. Přesně tak. Říkal na závěr pan Koller a já mu přeju taky dobrou noc.
Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Martinem Kollerem a já jenom upozorním, že zítra od 20. hodiny tady budu mít hosty dva přímo ve studiu. Bude to Tomio Okamura a poslankyně Lucie Šafránková a budeme se bavit nejenom o tom, co se děje ve sněmovně, nebudeme se bavit nejen o tom, co se děje kolem té politické scény, ale budeme se také bavit o sociálních dopadech té migrace a vůbec o té sociální politice současné vlády. Takže zítra od 20. hodiny. Ode mne je to dneska už všechno, přeju dobrou noc.